Ahoj, pět se vám asi doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's playe za bestie, za Tauroxe. No a my jsme na streamu udělali velký kus práce, posunuli jsme se tady do druhého loviště, který teda už není, ale bylo, a zase nám ho vzal na Garond. My jsme udělali takový takzvaný trade base, jak se říká v RTS hrách, respektive v real-time strategiích, že? Kdy si vyměníte báze. No, my jsme si vyměnili báze, já jsem zničil Nagarund, respektive jsem tady vytvořil obětní kámen, vytvořil jsem z toho své loviště, které z nějakého důvodu tady se nezobrazuje, ale tady ano, nevím. No a tady jsme teda o to přišli, no tak to dobijeme znova, ono to je dobrý v tom, že my budeme moct vytvořit znovu ten obětní kámen a znovu provést rituály a ještě lépe třeba. Takže oni mají teďka vzhledem k tomu, že my zničili ten obětní kámen, mají možnost zabrat znovu ty osady v rámci toho loviště, takže to je docela relativně jako, je to dobrý a není to dobrý, jo, co si budeme povídat. Tady vznikla vzpoura v Haggrefu. Chaos se zde objevil, takže obléhá Haggref, tak počkáme, uvidíme, co se s tím stane. Máš náš Taurox, mosazný bík je zde. Máme spoustu peněz, tady jsme dobili velkou arénu, teď ještě bychom mohli dobít třeba Kaldru. A pak třeba Kainův chrám, nebo možná prvé Kainův chrám, co já vím, uvidíme. Tady je spousta dalších sídel. Já s tím něco postavím, když s ním teďka tady kempuju, pravděpodobně možná tohle bych postavil rovnou, nebo bychom si dali Vargory, Bestigory, teda Bestigory, Bestigory? Bestigory. Nebo tohle, to je taky dobrý, ale to si můžeme nechat pak na někdy jindy, až budeme potřebovat stavět něco levnějšího. To se mi upřímně moc nechce stavět, ty vrhací sekery, ty vozy jsou fajn, ale ty sekerníci, Centigoři, já radši mám jakoby bojovníky na blízko v rámci těch Centigorů. Nebo postavíme zcela něco úplně novýho a to jako schopnost armády měsíční dotyk, to nemám nejmenší tušení, co to znamená. To by mohlo být dobrý zkusit, uvidíme. Nákaza, tohle potřebuju. Já potřebuju tohle, jo, ježišmarja, tohle potřebuju nutně, střelbitně. Mě zabili totiž, prosím, pěkně úplně mou největší naprostou stupidní blbostí, kterou jsem udělal jako vždycky, že jo, ale hol, co stalo se. Nechtěl jsem to načítat a znovu hrát. Já jsem říkal, že to budu načítat a znovu bojovat ty bitvy, ale jsem na to moc línej. Jsem na to moc línej tohle dělat. Na to mě neužije. Takže jsem to neudělal a já jsem přišel o svého skvělého vřeštícího šamana. O svého vřeštícího šamana vylevlovaného. Mě ho zabili při obléhání na Garondu. On byl moc rychlej, on už jel vůz a zautočil na hradby a oni ho zabili, ty temnostřelci tam, tak to bylo docela nepříjemné. No a to je jedna věc. A druhá věc je, že máme nového šlechtice, Kazraka, kterého jsme si odemkli pomocí děsu, tady. Kazraka jsme odemkli. A já jsem myslel, že vám ho to jakoby vyvolá, že se vám objeví tam v tom území, kde jste. Ne, ono vám ho to vyvolá. Jakoby vy ho získáte, on si tady asi nějak možná jako funguje, existuje a dělá věci, nebo nevím, možná ne. Každopádně se objevil zde a tady máme jeden rituál už taky dokončen, zde jeho armáda. Tady dobil Estály, zničil Estály, dobil Magritu. Jeho armáda zde a já pravděpodobně něco tady postavím s ním, nejspíš abychom mohli verbovat gory. Tak postavíme, jo, a rovnou bychom mohli udělat tohle z toho, asi takhle. Kolik stojí ten upgrade na tohle? 6000 zase. To já zase nechci úplně být vymlácený z peněz, protože furt máme ten pitomej minus 700, jo. 7600, ale jo, dáme to, proč ne? 4900 je slušný, ještě jsou slušný peníze. A navíc tady dobijeme ještě dvě sídla nejspíš a další sídla tady, takže to bychom něco vydělali. Dobrá, no tak jo, tak jdeme dál, tady jako už nic nezmůžeme. Ten šaman mě strašně štve a mrzí to, jako já jsem opravdu měl nutkání tu bitvu jako znovu to, ale mě se to nechtělo rozestavovat. To bylo prostě už
Co bylo, to bylo, no, hol, co se dá dělat. Ečkej, já jsem se měl podívat, kde byl ten vák. Proč jít třeba někde blízko. Tady už s tím máme nesmrtelnost, takže to je super. A jinak jako on už toho moc jako nemá, co by levloval, že jo. No, můžeme jít na průzkum. Nevím, můžeme si podívat sem, jestli tady nemá někdo nějakou armádu. Vypadá, že ne, s tebou se pohneme teda. Já nevím, jestli na tu kaldru jít prve. Asi bychom mohli. Jsme víceméně tady, no tenhle není úplně vyléčený ještě. Jako toho já pošlu asi možná dohájet, jo. A vezmeme toho šamana. Počkej, já můžu vlastně šamana už brát, že jo? No jasně, já můžu šamana. Kurňa, tak ho pošlem doháje. A teď já nevím, ale kterýho jsem měl šamana předtím. Jsem měl asi smrt, ne? Já nevím, jaký mají ty... Jaký mají kouzla? Zjistím nějak, dá se nějak zjistit, jaký mají kouzla? Lihumil. To je super. Hele, krvalečního bík, a to máme už. Chytrák. No tak Nurgleho hnusný smrádek. Protože to smrtelný zlo bylo to, to bylo super schopnost, jako. Nebo jak se to jmenovalo? To byla, to je jako hodně dobrý kouzlo. Absolutní vitalita, velení, inteligentní sebeobrana hrdiny, to je spíš jako hrdina. Šance na obranu při přepadu, plus se... to mě je, to je k ničemu. Divočina. Kurňa, kde jsou tady nějaký data, tady se nedá kouknout, co mají za kouzla? Tady se nedá kouknout, co mají... To je ono? To je ono, já jsem debil, ok, dobrý. Tohle je to, příliv zla, tak, to potřebuju. Jasně, to jsme neměli tohle to. A to je taky dobrý. Xerovo, to si pamatuju, to je dobrý. To je hodně dobrý. Ale vezmeme asi tohle zase, stejného. Co to je? Wow, zuřivost, pasivní schopnost, no to je super. Tak jo, vezmeme tohle, Akaše, naverbovat. Jasný. On je teďka ale jako bokem, že jo? Pač může se hejbat? Nemůže se hejbat hnedka po naverbování. OK. Doufám, že mi ho nezabijou. To by bylo nemilé. A já se pohnu teda sem. A zautočíme na tohle. Abychom nazbírali ničení a mohli provést rituál. Tak, trošku kompenzujeme tyhle peníze. Dobrý. Tak. Ne, do prčic, já jsem zapomněl na Kazraka. Malekit, co pak chceš, Malekite? Mír? A ještě... OK. Já nevím, kde je Malekit. Malus temná čemel. Čemel? Čepel? Malus temná čepel. Hagrajev? Kde jsi to? Kde jsou? Já totiž nevím, kde jsou ti oudové, ale... Malekit tady má docela dost sídel, to je solidní stále, a on zabrousil sem. Tady máme kult rozkoší, zvěstovatelky Ariel, ale ty seš někde, ty musí být někde v loji. Ono mě to asi přesouvá jako na něj, že jo. Ne, občas mě to přesouvá taky doprostřed, totiž té mapy, jenom tak jakože. Ale možná mě to přesouvá opravdu tam, kde jsou. Hele, s těma jako fakt já válčit nemusím. Mírová smlouva, dej mi 3 kila. Dobrý, jasně, proč ne? Tiki dráp, co chcete vy? Obrané spojenectví. Hele, já s těma Skavenama možná půjdu do nějakého jako lepší, já si s těma chci udržovat vztahy, já jsem to říkal na streamu, že já nemám zájem teďka tady bojovat proti ním, proti Skaven modu. To mi je předplatný, tady mají teda ještě určitě jednu osadu, sice jsou to ruiny, ale určitě to je skavenský. Možná se rozšířili i sem, kdo ví, ale já půjdu spíš tady proti Bretonii. Což bude teda masakr proti jejich lučišníkům a proti jejich jízdě, no. Ale obrané spojenectví, jako proč? Asi ne. Já rozhodně nepotřebuji, aby tam se mnou bojovali. Nechci jako zase tam s nima bojovat, to by nebylo vhodný pro nás. To by rozhodně nebylo vhodný.
A zase jako nechci s nima úplně být za dobře, pač jako, že jo. Hele, tady o to přišli. Wow, ok, výzva dokončena, paráda, takže uděláme novou výzvu. Co jsme, tohle z toho základní šance na sebe. Síla magických rezerv, všechna vojska, plus 20, tyhle, to je super. Ok, já s tebou, já ti nedám ještě do armády možná, protože bychom se zdrželi, bychom tam nedošli. Já tam chci dojít hnedka. Ono to dost možná bude taky automatická bitva tohle. Ano, to bude automatická bitva, to nemá smysl bojovat. Takže to zničíme. Ano, boom. Jasný. Tak, krást a ničit. Paráda. Ohří žoldnéři jsou tu. Wow, tady jsou. Oh, zbroj osudu, hezký. Wow, magistr stoupenec. Počkej, já jsem dlouho nekoukal na nějaký ty jeho věci. Temná medicína, ani zničení. Tady bych to měl otevřít, hodit na lidech. Příjmy z nájezdu, temná medicína, přirozené ztráty. Rychlost doplňování, dáme tohle ještě. Tak, aby se nám odemklo tohle. Podrobnosti, takže takhle. Hele, tohle dáme zbroj osudu, co je tohle? 5 zbroj, fyzická odolnost, 5 ochranné kouzlo. 5 zbroj, 10 ochrany, ok, to je lepší o něco málo. Lovecké kopí, jantarové kopí, síla střelců. Ale lepší než drátem do voka, jako lepší než drátem do voka. Děsivá maska, jasně, proč ne? My nemáme žádné stoupence, máme nějaké stoupence, tak proč tady nemáme stoupence? Máme volného stoupence, dohled v kampani, to je dobrý, proč to nemám? Proč to má Scar dvakrát, jako? Já si vezmu taky jednoho, prosím, pěkně, děkuju, dej ho sem. Scar v současné přijde, tento přednes, ano, chci ho odebrat, dej to sem. Praporec, dáme nákazu, dej sem nákazu taky, potřebujeme, aby jsme zvedali nákazu. A praporec věčného ohně dělá co? Základní zranění, zbraní, plus 8, trvalé sesílající, ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky v dosahu, dej to sem, dobrý. Cool, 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 to by šlo, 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 tak, chceme ogry? Já mám ogry, já mám plno ogrů, já ogry úplně nepotřebuju teďka. Teď otázka, jestli chceme jít dál a provést tady, vytvořit tady další loviště. To je to, co já nevím. Jo, to je to, co já nevím. Jak se ta loviště tvoří? Tady ta hranice asi dává smysl, jakože to je to loviště, že jo? I když tady je taky nějaká hranice, ale to bude asi něco jiného. Nebo to je možná ta L. Ne, to je jejich hranice, ok, to je jejich hranice kolem dokola. Zřejmě, jo, to je jejich hranice, tak nic. Protože takhle, když klikneme na, abych se neuklikl s tím rituálem, takhle, tak vidíme to červený, to je naše loviště aktuálně. Teď otázka, když tady vytvořím obětní kámen, kde bude další loviště? Jako takhle, že jo, celý tohle, to, i tohle bude zabraný, nebo, jo, já nevidím jako... OK, vidím. To je dobrý, ok, tak to je dobrý, to se musí nechat, dobrá, děkuji. Když to uděláme tady, tak to bude jako docela dobrý. Tohle bude, tady to bude ideální, protože to zabere tohle, tohle a tohle. A pak když udělám tady, tak to zabere to, to, to a to. Jo, jo, to bude lepší. Pak když udělám tady, tady ne. Tady jsou další, ok, ok. Takže tady uděláme další obětní kámen. Hezký, dobrý, výborný. V Nagarondu mám já nějakou posádku, tady máme posádku jakous takous. Otázka je, kde je nepřítel s tebou. Já se přesunu zatím asi co nejblíž a pak tě nabereme. Nebo zatím tě nabírat nebudeme, ale budeš se držet armády a ty půjdeš dolů. Musíš teda zjistit, co se tady děje, kamaráde, protože... A zabít tady tyhle agenty. Dobrá. Ty můžeš stavět, máme nějaký peníze drobný, tak počkej, tak něco postavíme, to by šlo asi. Můžeme vylepšit tohle za 8 tisíc, kolik mi zbyde peněz, nějaký 3 tisíce asi, že jo. 3000 nějakých 500, to by šlo teoreticky v momentě, v případě, že tady já budu útočit na další osady. Oltář na prosté temnoty, tam je větší obrana, ale to zmasakruje. Počkej, tam jsou hradby. To ok, to bude zajímavější možná. To možná budeme bojovat asi, ale... Jo, dobrá.
To je z toho víc peněz rozhodně teda. Máme ještě nějaký ty vyhlasný, co můžu tady na 22 až? OK. Minotauři, se budou hodit. Já budu muset zredukovat ty střelce, asi o jeden regiment, jeden dát pryč. Já potřebuji ale hlavně taky novou armádu pro tady do tohohle území, abych přesunul některé jednotky z téhle armády do té nový a tady dal lepší jednotky. Pač můžu verbovat minotaury, že jo, tady chci mít víc než jeden regiment. I když mám z Plzence už, tak to je taky asi v pohodě. Jo. Dobrá, co postavíme teda? Možná můžeme postavit tohle a nehrotit to zase, co? Získáme hrůzu, nebo děs respektive. Jo, tohle úplně jako asi nepotřebujeme, co nám to přidá víc? Na, kapacita verbování, to růz, ne, nákaza chaosu, nákaza je dobrá. Či, něco jako nejlevnějšího, což je za těch 5000 asi, to můžu tamto. Jako samozřejmě mi to odemkne další možnosti, že jo, co stavit, ale to teďka nutně asi nepotřebuju. Dáme tohle, boom, postavíme tohle. Tak a ne další kolo, protože máme Kazraka, toho zapomínám. Tak, Ikit Drap, to jsou naši spojenci tady. On má tady 3 armády, ty bláho, to je hnusák. Jasně, hele, my se přesuneme. Možná bude lepší stezka, ne? Počkej. To vyjde úplně na stejno. I když tady pak bude možná lepší stezka. Tady s nikým neválčíme v téhle zóně, takže projdeme sem a pak dáme stezku sem. Že jo, to půjde. Uvidíme, to by mělo jít. A pak budeme válčit s Bretoncem, ano, Carcassonne. No, to bude zajímavý, OK. Příští kolo teda bychom mohli dobít tohle z toho. Vyhlášení války, Ivres, Eatain. Nemělo se to jinak, ta frakce? Eatain, Tajne, Eatain. A tady zabijeme tohle hrdinu. Furt mě tady čeká ta úkolová bitva, ale zatím, já nevím, já na to nespěchám úplně. Když někdo padne doplňování ztrát, pohybový dosah, pohybový dosah by nebyl asi špatný vůbec, bestiální sklony, ale jsou bestiální sklony, hele. Na tři kola, pohyb zas tak nepotřebuju teďka aktuálně. Kapacita verbování taky ne, bestiální sklony, já nevím, to mi přijde takový jako krásný základní, defaultní. Takový jako must have. Tak. Je, my tam nedojdeme. Do prčic. Ach jo. No, ogry Já nepotřebuju ogry jako zase na druhou stranu, co? No, takhle jako. Proč ne, že jo? Proč ne? Místo nějakých úgorů, jo, relativně slabých. Ale já potřebuji pěchotu obyčejnou, za prvý, a za druhý mínus peníze, že jo. Ne. A dobrý poznatek, nemusíte tam zastavovat, stačí projet. Stačí... Oh, pozor, armáda, kdo to je? Saret, OK. A pochodový postavení, tady je šajze obrana, takže to je docela dobrý pro mě. Nerojí nějaká armáda, nevidím ji nikde, tak to je fajn, ale to se může vyrojit kdekoliv, odkudkoliv. Tak a máme tady další hádanku. Jasně, tohle to by mělo být zase sudoku, ne? To by mělo být zase sudoku, klasika, že nesmí být v řádku a ve sloupci stejná barva a stejný číslo. To znamená, tady máme 2, 4, 3, takže tady musí být jednička, 1, 4, 3, tady musí být dvojka, z dvojek máme na výběr modrou a červenou. Tady nemůže být modrá, protože by byla tady, takže tady bude modrá, že? Asi jo. Jej, hádanka vyřešená, celková přízeň 1000 meč sváru, jej, to je super. Okay. To ti dáme tobě asi, dáme ti tu katagenezi, s tebou uděláme zase teda kouzelníka, bohužel to bude trvat dlouho, ale dáme ti, nepočkej, to bychom mohli dát Kazrakovi asi, dáme Kazrakovi, ať má Kazrak něco, stoupence nějakýho máme, nákaza chaosu, síla magických rezerv, jasně, super, to by dáme tohle, máš ještě něco jiného, ne, to dáme Kazrakovi nákazu, dobrá,
Kazraku, pojď sem, hele, dáme ti základní zbroj, nedáme ti tohlensto, ty máš metlu, ok, dobrá, tohle ti nedáme, tady máš ohnivé kouzlo, lektvar rychlosti, ohnivá koule třeba, proč ne, co ty máš, letající zvědav, do... náklady na stavbu budov, ježišmarja, to potřebuješ, nákaza, jasný, ok, cool, osamělý, chudák, jak tam obléhal to sídlo furt. Já se bojím jenom, že mi to ty skavení pitomí dobijou dřív, než to stihnu dobít já. Tak, porušili jsme nějaký dohody. A on tady má armádu. Devotee of the lady. Ok, já ti dám lady. Dobrá, takže takhle příští kolo teda bitva. Snad doufám, že se tam dostaneme, že nás nikdo nezabije. Hele, ten mi chodí s agentama hezky na mušku, jako to je super. Mě zásobuje dobře. A je to nebezpečný, protože mi ho může zabít. Výzva dokončena, ovládnutí světa. Hele, to je dobrý, to jsou dobrý výzvy. Tak, my máme něco odemknutého, co potřebuji na tohle odemknout. Pojď přivolej v bitvách 10 jednotek. Wow, ok. To jsem ještě nevyvolal. Já můžu Cigora vyvolat, ale to jsem ještě nevyvolal. Zvítěz v průběhu jednoho tahu ve 4 bitvách. Wow. To se asi počítá jako na všechny armády, to nebude asi na jednu armádu. Všechny postavy, ne, to je bonus pro všechny postavy. Okay. Fyzická, to je zvítěz v bitvě s alespoň 4 hrdiny ve vojsku. Já jsem nebyl nikdy moc na to strkat moc hrdinů do vojska. On teda počítač to dělá, ten tam strká jako spoustu. Odolnost vůči střelám, to je dobrý, ok. Tak, tebe teda přesuneme asi do té armády a zautočíme na tuhle stu. Hele, kam zmizel šmejt? Oh, už jsem se lekl, že je tady, ale možná tam jde. No, tady jsou už. Možná jde ke mně. Potřebuji tady fakt armádu, ty bláho. Okay. Takže vás bohužel teda, hoši, musím vykopnout. Já se nedá nic dělat, je mi líto. Rozpustím vás. Já vím, že to je zrada, ale prostě... Prostě to tak je. Tak, rozhodné vítězství a nižší ztráty, ty bláho, že bude bitva... On má 4 regimenty střelců, temní jezdci, opakovací kuše, wow. Máme pasivní schopnost praporec věčného ohně, 8 základní zranění zbraněmi. Já bych to dal na nějakou slabší jednotku, aby byla silnější, tak. Teď můžeme tady obléhat, teda takhle můžeme obléhat, můžeme stavět obléhací věže, což nám zabere tak 2 kola minimálně, že jo, ano. A nebo se na to vykašlat a zautočit přímo. Co to je? 1, 2, 3 věže, 1, 2, 3 věže, tady je 4. věž, že jo, asi, koukám. Tady možná není? Nebo to jenom blbě ukazuje? Možná jenom blbě ukazuje. Kdybychom zautočili rovnou, bez žebříku, bez ničeho, rovnou zautočíme. Teda bez žebříku, s žebříkama, bez věží, tak. Beranidlo ne. Jasně, ok, zautočíme rovnou. Pojďme to vybojovat, zkusit. Hlavně si nenechat zabít toho šamana hnedka. Jo, je tady věž, je tady. Teď je to vidět, ty bláho. To tam nebylo vidět předtím, ok. No, Gorgona a Taurox zničej bránu a ostatní půjdou se žebříkama, že jo, nahoru. Goři povedou útok. Možná nechám v čele střel. Jako fakt? Wow. Jsem myslel, že budu mít větší štěstí. Možná nechám v čele střel... možná nechám v čele jít střelce. Není tohle to docela dobrý? Ono to má široký ten tu výseč. Ale není tohle docela dobrý místo na útok? Relativně, co? Teoreticky je, ne?
Já potřebuji probourat bránu, to je moje nejdůležitější teďka věc. Probourat bránu a pak můžeme jít se vším dovnitř. Dobrá. Papa, pejsci, centigoři sem, střelci, vy můžete jít s nima, počkej, vy můžete jít dopředu vlastně, dobrá, takhle, ale můžete se roztáhnout, aby oni mohli proběhnout, aby se tam nezasekli mezi váma, tak a goři můžou jít taky dopředu, že jo, ok. Ty by mohli teoreticky taky jako vylíst na hradby, jestli to přežijou teda. To je otázka, jestli. No a vřešící šaman, může on líst nahoru? Má žebřík? Má žebřík, ok, on jo. Dobrá, kdo má všechno žebřík? Tyhle nemají, ok. Ty bys mohl jít s nima, snad nezemřeš. Tak, no a tohle by tady mohlo čekat, možná ogry, já nevím, jak dlouho trvají, jak dlouho... ogři jsou verbovatelní v tom táboře, jestli to je jenom jednokolová jako záležitost, anebo si k ním můžu přijet třeba za dvě, za tři kola. Rozdělil to? No něco tady udělal, jenom tohle, to je málo, ok, tady dal tohle a tady má samozřejmě všechny střelce, všechny čtyři regimenty, to je hnus. Nic nemá tady. Nemá nic tady. A... Vy pojďte okamžitě sem. Já je mám sice vylevlovaný, ale... Ale, víte co, ty střelci jsou relativně postradatelní. Tady má střelce, že jo, ty měsci se štítem, to mají ty opakovací kuše, nebo to jsou normální jezdci, ok, dobrá. To jsou normální jezdci a zbytek zatím necháme v záloze tady. No, ty goři to schytají, no, ale goři jsou prostě to. Goři jsou prostě... Gory můžeme postrádat. Ježíš, to má hroznou výseč. Aspoň aby na mě nestřílela tady ta... Wait, oni otevřeli bránu? Nebo to jsme zničili takhle rychle? To jsme nezničili, oni otevřeli bránu. OK. Wow, Taurox to schyt... Ne, počkej, Taurox to schytává tady. Oh no, šmejdi. Ne, oni se zastaví. Je, oni nedojdou, oni se zastaví, ok.
To jsou svinuchy tohle, ok. Bam, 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 bam. Tady ničíme tohle. Tady bez tygoři byste mohli jít sem, ty bys mohl jít sem. Ty počkej ještě sem, wow, wow, wow. Tak tohle mě trošku zaskočilo, ano, jasně, proč ne, dobrá, Taurox tady začíná být celá na tom špatně, hlavně ať mi nezničí Gorgonu, jestli mi zničí Gorgonu, tak to načítám znova. Oh no, Manticoru, pojď sem. Tak. Dobrá. OK, OK, OK. Pauza, pauza, pauza. Manticoři jsou tady, vy jste tady. Ty indej. Tohle Manticora tady bojuje. Nepřička, já jsem tam poslal harpie, co? Ježiš, já jsem tam poslal harpie, já jsem tam chtěl poslal Manticoru. Jsem si spletl ikonku. Dobrá, tak pojďte vy sem. Ty pojď nahoru. Brána je zničená, ne? Ano, nepřátelské brány zničeny, výborně, takže vy vběhněte okamžitě na ně, vy vběhněte okamžitě sem a vy naběhněte okamžitě sem. Výborně, tak. Vy byste mohli soustředit palbu třeba všechny tyhle sty. Tak, ty střelci tam dostanou na kokos, ale... Oh no, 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 Gorgonu ne, Gorgonu ne, Gorgonu mi nezabijte, Gorgonu mi nezabijte, ne, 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 ne. Minotauři okamžitě zapte, ogrové zapte je. Ty pojď sem, Manticoro na ně. Harpie už tady magořej. To jsem měl dělat automaticky. To je opět příklad toho, kdy automatická bitva je lepší, než to hrát sám, že? Jako... Ano, mohl jsem počkat. Mohl jsem počkat. Ale... Mně se nechce čekat, než postavím nějaký oblíhací nesmysly. Že jo. Kdo by na to čekal? Tak počkej, stav bojiště, kde máme splozence, kde jsou splozenci? Splozenci, co děláte? Proč nesplozujete? Splouzejte. Ploďte. Tak, tady tenhle, tady je tam moje Gorgona chudák. Boha, ta se nesmí nikde nechat zabít. Božínku, tady pojď se schovat. Tak, vypalte třeba tady na tyhle sty, tak, harpie, zautočte na ně, Manticora, ta už, ta Manticora strašně rychle zuří, takový jakože strašně rychle v loji. Vy zautočte tady dozadu na ně, splozenci, no blbý, že já mám spoustu tyhle těžší pěchoty, já s těma nemůžu jít nahoru, vy pojďte sem, Vy zautočte na ně, protože tady na vás jdou. Kde je Taurox? Ten tam chilluje v bráně. Wow. OK. Dobrá, fuj, vítězství. OK, to bylo až zbytečně to bolelo. Tohle mi napíše jako rozhodný vítězství, jo. 225 ztráty, to je moc. To bylo moc, auč. To šlo udělat líp, ale což, Gorgon, že mi zavřeli tu bránu, to mě tam hodně zbrzdilo a Gorgona to schytala. Ajajaj, se bude muset léčit dlouho. Střelci nakonec to tolik neschytali, jak jsem myslel. Ježi, tyhle ungoři byli úplně k ničemu tam. OK, krásta ničit, ne, krásta ničit ne, postavit obětní kámen, buntarata, buntata. Tak, výzva dokončená, máme statečný, je statečný, to je
Šikovný chlapec, statečný. Tak, tady, tady to vylečíme extrémně rychle, to je paráda. To je paráda, počkej, a teď otázka, jestli, já půjdu Minotaury, jestli nespojím některý ty střelce, a já jakože asi spojím. Takže vezmeme tyhle joudy a tyhle joudy a uděláme z nich tyhle joudy a z těhle uděláme tyhle joudy a máme jedny Minotaury. A teď otázka, ale jestli je chci dát sem, anebo jestli je dám spíš našemu milému Kazrakovi. Kazrak potřebuje podpořit, já tady mám silný jednotky, já tady mám Ogry, já tady mám Minotauru z Plzence, mám tady Gorgonu, Manticoru. Možná Kazrak bude potřebovat lepší jednotky. Tady bychom mohli dát něco jiného, něco lepšího, lepšího asi ne, ale něco jiného. Mohli bychom... Můžeme mi vůbec? Další Manticoru, další harpie? Další harpie? Chceme další harpie? Je to dobrý tah. Harpie nejsou blbý, když se hrajou dobře. Případně další Manticoru, ale Manticora je jedna, to je taková, ona strašně rychle zuří a je relativně k ničemu. OK, zkusíme to takhle, boom, teda ta, mimochodem vylepšení, můžeme něco vylepšit, koupit tohle, můžeme koupit, jasně, nebo můžeme tohle, nové armády Hordy lze vytvářet s budovou tábořiště Hordy na druhé úrovni, výborně, to já budu chtít totiž, novou armádu, to bude brzo. Naverbovaní šlechtici a hrdinové jsou na úrovni 5, to je taky parádní, to taky chci, děkuju. Kapacita armády plus 1, wow, tady můžu navýšit kapacitu armády, paráda. Taky jednak za prvý a za druhý pomocí tohle. Myslím, že to jsme se taky dozvěděli na streamu. Kapacita armády plus 2. Plus 2 dokonce? What? OK. Dáme tohle z toho. Nové armády, hordy, to mi vylepší budovy a bude to levnější. OK, boom. Zatím takhle, děkuju. A my tady naverbujeme teda harpie další. Co? Proč ne? Tak. Protože já rád teda s touhle armádou dělám tu věc, že máme tady nějakou pěchotu, tu jsem měl možná posílit, to je slabá taková, ale což. A prostě totálně sevřeme, obklíčíme čele, tahle pěchota, boky a i čelo pokryje těžká pěchota stvořená z ogrů, minotaurů, z plozenců. No a celý to objede, obletějí harpie a objedou centigoři a váleční psi chaosu. Naženou třeba lučišníky a takovéhle věci. Jo. Takže to se mi docela líbí, no, takhle. S tebou jasně příliv zla, dej to tam, děkuju. Takže tady to máme hotový, tím pádem tady máme na nové loviště, musíme zničit tohle a pak provedeme rituál. Skvělé. Tady uděláme rychlost doplňování stran, kapacita verbování, nákaza, síla magických rezerv, tohle úplně nepotřebuju. Prodlouží doby nabíjení z nepřátelské věže při oble... Tohle mi přijde úplně takový jako relativně k ničemu. Tohle je docela dobrý. Ale na větší loviště mi to přijde dobrý. Kde budu ještě víc bojovat. Dáme rychlost doplnění ztrát. Když tohle je taky... Dáme tohle, já zkusím postavit všude všechno. Uvidíme. Chci to vyzkoušet. Takže tohle je tady. Tady je Scar. Scar by mohl zabít tebe. Počkej, já jsem si nevšiml šance. Oh, doprčit, já jsem si nevšiml šance. Tam byla nízká určitě, protože on minulý kolo zabil někoho. Tak, a Kazrak jednooký je zde. Máme tady... rozhodně si kazíme... Kazíme dobrou pověst.
Neoprávněný vstup minus 18, jasný. To máš blbý holka, tohle bych rád dobil, ale oni mi to asi vezmou skejveni, nejspíš. Uvidíme, jak se to vyvrbí tady. Každopádně, no pro dnešek je to všechno z tohohle videa. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Bestie. My budeme pokračovat zase na streamu, a to nejspíš v úterý o 19 s nejvyšší pravděpodobností, jestli se něco nezmění. Takže úterý na streamu na twitch.tv/DrZ_. Další pokračování Bestie, no a pak dále další video někdy, středa, čtvrtek nebo tak nějak. Takže já vám ještě jednou díky, mějte se krásně, dejte like, pokud se vám video líbilo, napište komentář a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.